Pokec prý přišel 99 nocí v lese v reálném životě, což je vlastně reference na Roblox hru 99 Nights in Forest. A my se dneska podíváme na to, jak to vypadalo. Tak schválně, pojďme na to. Dva youtubeři budou mít za úkol najít 4 děti, kteří jsou schovaní někde tady v tomhle lese, aby vyhráli tady tyhle dva youtubeři jsou zrovna takový youtubeři pro mladší, stejně jako třeba já, jo, ale to je ještě podle mě trošku menší cílovka. Několik dní, takže budeme muset najít jídlo, přístřešek a nenechat se chytit Deer Monster. Schválně tady budeme vlastně se koukat na to, kolik těch věcí bude sedět opravdu se hrou, protože já jsem tu hru hrál fakt hodněkrát, třeba na mém streamu, na kick.com/steps Roblox, prostě hráli jsme tam skoro pořád, takže já budu vědět, kámo. Tohle je vaše ohniště, který vám nesmí za žádnou cenu vyhasnout. Pokud vyhasne, tak prohráváte celou tuhle challenge. No tak já to jdu třeba polejt vodou. Co, no to si teda zkusíš. Na tohle už jsou vaše věci do začátku. Sáček a sekera, jako z 90. Kámo, ale tohle to vypadá jako ne úplně ta základní sekera, to už vypadá jako taková ta červená sekera, kterou máte skoro až na konci hry. Tyjo, pokud co tam má ještě nějaký klíč, má tam kladivo, nůžky a to je asi sek, jakože ten pytel, co tam sbíráte ty věci, takže snad tam bude, kámo, těch 15 věcí ten limit, nebo kolik to jde maximálně. 9 nocí a zároveň je to váš crafting table na následující. OK, to je crafting, jo? Vykraftit věci, které vám pomůžou přežít. Tak já si vezmu sekeru a sáček. A já jsem mu kladivo a taky sáček, hele, a co je tohle? Tak tím si třeba můžeme něco vykraftit, ne? No asi jo. Jo, takhle. Ale musím jít hlavně najít to dřevo, protože... Ta mapa vlevo, OK, to je dobrý, kámo, tohle je docela dobrý, kámo, tohle W pro editora, který to dělal. Protože jinak nám ten oheň nevydrží. Tak jdeme, jsme v lese, tady toho bude fakt hodně. Jo, tady by to mělo být. Jako dobrá doufám, mapička. že nám ten oheň nezasne, protože chceme vyhrát těch 20 000 korun. Jo, chceme to vyhrát. Tak jdeme. Hele, tady je nějaký dřevo, tak já ho beru sebou. Počkej. Máš tady tenhle inventář, no a tam musíš dávat všechen loot, co najdeš. Takže aj dřevo, dej mi ho dřevo. Teoreticky by to mohl tahat v ruce, ale mohl by tahat jenom jednu věc stejně jako ve hře, ale to už by bylo taky moc složitý asi, no. Musí do inventáře do sáčku. No a trik je v tom, že si můžeš vzít maximálně 5 věcí. Jenom 5? Bohužel. Tak jo, no. Aha, jdeme tak 5 na to. možná. Jo, tak když už hledáme ty děti, tak bychom mohli to třeba nehrát najít dlouho. nějaký dřevo nebo jídlo. Jo, to je pravda, hlavně jídlo. Třeba tenhle strom. Co děláš, nech toho. Proč? My to celý neposekáme. No, tak já bych to nasekal stejně jak v té hře, ne? No právě, to jsem chtěl zrovna říct, že tady bys to posekal, tady ty ministromy se dají posekat na pár seků, kámo. Ale to asi není tak jednoduchý, to by ti trvalo tak 4 dny. Hele, mrkev! Cože? Já si ji vezmu. A já ji chci taky. Ne. Aspoň máme každý půlku. Máme vyřešeno. Tak jo, dám si ji do inventáře. A tam se nebudeme hádat. Tak jo, pojďme, zkusíme najít ještě nějaký další. Tak jdeme. Hele, tamhle A je. jo, počkej, já si ji vezmu. Kámo, kolik tam je mrkví? Kolik tam je mrkví v reálném světě, bro. Ale chápu. Takže potřebuji ještě jednu mrkev, můžu si udělat polívku, kámo. Můžu si udělat polívku, to by bylo co dobrý, ne? A proč? Tohle ti už nedám. Tak se snad rozdělíš, ne? Potřebuju jídlo, já budu mít určitě větší hlad než ty. No tak to je fakt výborný. Oni jsou brácha segra, že? Tak jdeme dál, pojď. Co to je? Nebydlí tady ten Deer Monster, ten jelen. Hele, tak pojďme nahoru. Klidně můžeme. OK, právě jste našli Watchtower, protože v Night Nights jsou takovýhle vysoký věže, no a nahoře se skrývá loot. Třeba tam bude Tam jsou většinou flashlighty, takové ty baterčičky a jsou tam čestky, jedna většinou, nebo nějaké šroubky. Tak uvidíme, co tam bude, kámo, nahoře tady v tomhle tom. loot a najdeme tam nějaký dobrý věci. No tak tam rychle půjdeme, ne? Tak jo, tak jdeme, nebudeme ztrácet čas. Tak pojď rychle. Tak běž, třeba tam najdeme něco fakt dobrýho. Hele, tam nahoře něco vidím. Hele, tady něco je. A co Tak tam schválně. je? Hele, to potřebujeme, to je... Hej! No, A tam nemůže být kids tady v tomhle tom. Ale tak jako chápu. Asi to chtěli spojit, no. Ale většinou na Watchtoweru není kid. Kid je vždycky v takovém tom, v té jeskyni, tak tam většinou je to dítě a máte kolem toho ty vlky a tak dále, no. tak mohl tady být třeba revolver nebo něco. Ale jo, má tu helmu, no. Díky tomu aspoň vyhrajeme. To je pravda, tak ho Smutnej. bereme. Pojď, vememe ho. To vám to strašně dlouho trvalo. Abych to už dávno měl. Tak ho dáme do inventáře, ne? To je pravda, vy můžete jenom zmáčknout F, a vy to děcko mé zbalíte do sáčku, tak počkej. Já nevím. Já tam mám ty mrkve už, no nic, tak jo, jdeme. Půjdu sám. Promiň, no tak dobře, tak pojď, nemáme pojď čas. ale, rychle. Nemáme čas, potřebujeme jídlo a dřevo. Pojď. Jdeme. Tak jo, my máme první dítě, takže si myslím, že tady to zvládneme. Za chvilku už tam budeme. Doufám, že tam budete. Ale oni tady, kdyby byli hostič, kámo, jakože fakt vypadá jak rukojmí tam. Znáte tu teorii, že ten jelen z 99 nocí v lese je právě hodnej a snaží se jakoby chránit ty děti, ale prostě to je hrozně složitý. Proto, jak říkal, že budou zachraňovat 4 děti, tak prý je 5, kámo, je to hrozně, ten lore, celý ten příběh je hrozně takový jako rozsáhlej, že teďka to nejde úplně vysvětlit všechno. Na to se taky někdy můžeme podívat vlastně na ten příběh. Nějaký mekáč. Neboj se, všechno máme. Všechno pro tebe zařídíme. Tak super. Tak tohle je naše bejska. Co na to říkáš? OK. Co to je? Jak jako co to je? Tak. Ti to nelíbí. Se na to podívej. Kde jsou ty burgery? Burgery? Máme No. něco lepšího, What? ale Máme. máme to tady, pojď, jdeme ti to ukázat. Tak, Tady to máme. tady to máš? Co na to říkáš? Co to je? Dáš si? Jak jako teď? Co? To máme jídlo My pro jsme to tebe. poctivě našli. Kámo, teď bro byl unesený doslova, bro byl doslova unesený. Bůh ví, říkal, že tam byl úplně dlouho.
Kámo, já bych si dal, já kdybych byl unesený, tak si dám i mrkev, já si dám i mrkev, kámo. Si to. Pochutnej si. Já jsem si myslel, že mě jdete zachránit, to je z bídy do bídy. Tak, Vždyť tady to je mega z bídy do hezký, bídy. Jako já mám třeba jenom půlku mrkve, ty máš celou. Jako co se ti na tom nelíbí? No tak asi to koně vemu. Ale tohle je naše jediné jídlo, takže jestli to nechceš, tak budeš o hladu, mě to je jedno. Aspoň víc pro nás. No mně to je taky jedno, já se sem objednám mekáč, já tady to nebudu jíst, to je hnusný. Co? Jak si se můžeš objednat mekáč? Normálně. Ale mě to je jedno, dělej si co chceš, já mám lepší věci na práci. Hej, nám zasíná oheň! Musím jít pro Tak, dřevo. no. Rychle. Ať nám to nezasne! Mezi tím, co se Super Dvojka snaží sehnat všechen loot a najít 4 ztracené děti, tak jsem rozmístil po celém lese věci jako z 99 nocí. Takže dřevo, mrkve, no a mnohem víc. A nebojte, co Aha. tady po tomhle videu uklidím, takže tady nic nezůstane. Hele, přesně tohle. W. Každopádně v 99 nocí, když vám zasne oheň, tak na vás jdou příšery, vlci a tak, takže by si měli pohnout, jakoby. Dřevo by se nám hodilo, aspoň si z toho můžeme vykraftit postel. A tady je hnedka druhý. Tak já to beru, snad se mi to tam bude vejít. Bude vejít? No tak tohle bude ještě celkem náročné. Taky Tak jo, mám to tam a lok. teďka to jdu odníst do naší Jak bejsky. skleška, Já bro. třeba se bojím, že mi zasne oheň, takže bych se podíval po nějakém dřevě. Hej, tak to se mi třeba mega hodí. Až je tady třetí, protože se mi stejně víc nevejde. Jako tady to mě fakt mega zachránilo, takže já si to dám tady do svého sáčku. Teď si tady za modláky prostě. Takže dám tady první, takhle druhý a třetí. No a můžu jít zpátky k ohništi. Fakt jsem ráda, že jsem to našla. Tak já doufám, OK. že tady nikde nezabloudím. Proč to tak těžký? Vysypal Jo, už to, no. nedávám. V té hře to fakt bylo lehčí. Tak. No protože bro má takový logy, ona měla takové, ne, takové malinké dřevíčka a bro tam vzal také logy úplně. Jak je to česky, kámo? Polena. Jedno dřevo tady. Tyjo, ty jsi vzal docela velký. No A to ještě jsou masivní. Ukaž, co máš ty, kolik toho máš, co tam máš ty. No, ona má také tady mini, jsem dívej. vzala docela hodně. Tohle ti přijde hodně. No tak ti to docela přišlo, když vidím ty tvoje. Koukni se na ty moje, přesně tak. A proč si toho jako třeba nevzala víc? A to mě už se nechce, už jsem unavená. Jak jako nechce, hrajeme o 20 000. Dělej, pojď, jdeme. A mě se nechce. Hej, a Tak. třeba tohle. To by se hodilo na tu A to je postel. co? Bychom mohli vzít, ne? To bychom mohli, tak Dáme to do toho. No já nevím. Počkej, ale to je docela... Tak to to tam dát, já nevím. Vážně si myslíš, že tam tohle narveme? Nic nemáme čas, dělej. Ne, tohle... Tak ale rvi to tam. Tak tohle tam asi fakt nenarveme. Já nevím. Zkusíte ten druhý sáček. Myslím, že se to bude počít. A co to má být? To jako, to by byl ten metal sheet nebo něco takový, jakoby takový ten kus toho železa, ale víc jakoby nevím, a to je dřevěný tady tohle sto. Nedokážu říct, možná to je prostě jenom dřevo. Tak. Jako doufám, že jo. No, tak to zkusíme. Pojď nějak to tam dej. No tak když to, jako, to každý prostě vememe. Spojili dva, no. Tak ale vem to nějak. Snažím se, chápeš? Kde máme ten oheň? Já nevím. Tamhle, pojď, jdeme. Pojď rychle. Konečně budeme mít postel. Pojď, dáme to sem. A už to hodí, jo, To je zase. fakt úplně ideální kousek na to. Takhle tam dej. Je. Dobrý, vem ty pytle. Počkej, a jak to vlastně vykraftíme? Já nevím, tak... Myslíš, že takhle, jo, to půjde? Počkej, já zkusím vzít to kladivo. To by možná mohlo fungovat, ne? Ťukina, bude tam postel, dívej. Cože? Tak to je fakt hustý. Počkej, ale my máme jenom jednu postel, víš o tom? Kámo, ale tak jako, já to chápu. Bylo by těžký tam donést postel. A kámo, také dvě polena na tom deska, bro. A je docela SBS dost malá. deska. Ty vogo, ale jako sedí se tady na tom fakt dobře. Ukáž? Vyzkoušej to. No, jako- Tady dneska budu spát já, ale. Ne, já tady budu spát. Máme jenom jednu postel. Hrot? Co budeme dělat? Já tady budu ne, spát dnes. ty budeš na zemi tam. Ne, já nebudu spát na zemi. Já bych asi Segru nechal, upřímně, když se nad tím zamyslím, jako my se taky tak hašteříme a to, ale bych asi Segru nechal spát jako normálně na posteli, že já bych spal na zemi. Asi bych nedokázal nechat holku spát takhle na zemi, na listí, na hlíně. Asi ne, no. No spát jako na zemi já? Jo? Co mi jinýho zbývá? Dvě. No dobrý, taky se obětoval, Jsi frajer. Jsi fakt Becky, strašná. myslím. Víš co, já si myslím, že bude stejně pršet dneska. Něco mě napadlo. Co? Na tebe dneska bude pršet, ale na mě ne, já si totiž vlezu sem. Cože? Tak, tady na mě aspoň nebude pršet. Tak to jsem si fakt měla radši vybrat tu zem. A teď se Super Dvojka vydala hledat dungeony. W mapa. To dungeon. A jo? Myslíš, že pod tím něco bude? Já si myslím, že ne. Mám se tam jít podívat? Když se podíváte, jak tam bylo to auto, kámo, počkej. Dívej, tady úplně kousek. to dungeon? Tady a bum, a tady je ten jeho Mercedes od pokecené. A jo, vy to nevidíte. Tak, teďka tam je jumpscare, tam nahoře je Mercedes. Málem jsem to nechal slidenout. Já si myslím, že ne. Mám se tam jít podívat? No, jak se plně podívej. Tak já to jdu zkusit, za pokus nic nedám, ne? No, zkus to. Už vylez. Počkej, to je jako dungeon? Oheň. Já se tady podívám. Hej, něco tady je. Pingpongový Cože? stůl? Něco tady je. Mám další No čestku. fakt? Jo, dívej. Uka, Na, vem jí. co tam je? Struhadlo, na co potřebujeme struhadlo? Však to je mega dobrý, to máme aspoň na mrkev. A jo, teď my máme mrkev. No. Tak pojď, No, dobrý. Bez tím, co se vraceli, už se setměl. Tak co, jdem si udělat nějaký jídlo? No, tak jste nám asi ostrova. Chudák ten kid, kámo, ten je těžký hostič,
Protože nic jiného nemáme. Nic jiného nám nezbyde. Mám fakt hlad už. Já taky, ale úplně strašnej. No, ještě ti to padá. Sakra, mám teďka celou od hlíny. Pomohl teda. Ale já už to ostrouhám. Dej to sem, já si taky potřebuji ostrouhat. No, tak to ostrouhej. Jak jako to nebude My se hnedka. snažíme. Nechuťárna. Jestli tohle je jediný jídlo, který budeme jíst, tak to fakt nevím, jak se najíme. Já mám už fakt hlad a jako jíst jenom tady tu mrkev, to se mi fakt nechce. Konečně jídlo po celém dnu. Tak jdeme si to dát. Jo takhle, oni si jako chtěli ostrouhat tu šlupku z toho. Jo takhle, já si to teda chápu správně, že oni si to ostrouhali a ten zbytek nechali na tom stole. No, fakt dobrá. Jak jako chceš taky? Tak si vem tady, hlavně, že jsi nechtěl. Si mekáč. Hej, co děláš? To je naše jediné jídlo. To si snad děláš srandu. Jdeš proto. Kde to je? Já to nevidím. Já jsem si klidně na Ztratil to. Tady to moc nemusím. Tak ještě sem dám tohle dřevo a poslední. Hotovo. Pokec nám řekl, jestli takhle kraftí farma. A nechápu, jak tohle teda bude fungovat. To já taky ne. Tak jo, tohle jsou všechny potřebné věci na to, abyste si vykraftili farmu, takže já vám takhle vezmu. Co děláš? Tak schválně. To si děláš srandu, víš, jakou nám to dalo práci. No máte to vykraftěný, pojďte za mnou, já vám ukážu, kde vaše nová farma se nachází. Unhinged. Zahodil to No dopryč. takhle, už vypadá vaše z brusu nová farma. Vždyť tady nic není. To nás stálo tolik dřeva. No hele, jako, zatím to nevypadá jako moc, no ale během zítřka vám tady vyrostou mrkve. No, tak dobře, no. Tak jo, OK. A nemusíte proto dělat vůbec nic. Tak uvidíme, to jsem teda budem ti zvědavý. věřit. Oheň se nám vylepšil, konečně ho máme na Ty level 2. brďo. Se nám zvětšila mapa. Taký jdeme se oheň. podívat, jestli zachráníme nějaký další dítě. A jo, máš pravdu, takže teďka můžu zachránit další dítě, ale podle mě můžete zachránit 2 děti na první mapu, jestli si nejsem jistý. Můžeme to napsat do komentářů, ale podle mě na první můžete zachránit 2 nebo 3 dokonce. Ne, asi dvě podle mě. Ty vogo, jako, to je trošku větší, než jsem si myslel. Jak mám asi Bacha, projít? bacha, bacha, Počkej. bacha, ať to nejde na tebe. Mě bude palí. A jo, ne, možná to tak není, možná to je, že to je každý level jedno děcko, ale ten první level se dá úplně mega rychle udělat, že vezmete třeba 5 dřev a máte to hnedka hotový, proto jsem si to spletl takhle. Co je? Co je? Ne, za kopcem, pojďme. Půjdeme. Jako už bychom mohli najít konečně nějaký další dítě. Jako máme zatím jenom jedno. Tak třeba se dám poštěstí. Hej, Hele, není to ona? je to ona. Pojďme pro ní. Jdeme. Pojď za náma. Pojď s náma. Kámo! Podej ruku. Chceš to podržet? Podrž mi to. Podej ruku. Dobrý. Tak. Chceš po... Hej, a to je dospělá nějaká holka, to je nějaká dospělá holka, bro, no nic. Tak jo, půjdeme do bejsky. Jdeme. Jdeme do bejsky. Půjdeme. Super dvojka právě zachránila druhý dítě, ale Tak. moc dobře ví o tom. Když vyjdou v noci Hej, typnu si, je to Deer Monster, kámo. mimo bejsku, tak je může chytit Deer Monstrum, což Tak. udělá. A pokud se mi to podaří, tak nepřijdu o 20 000, takže jo, to by bylo docela dobrý, takže jdu na to. Tak už jsem převlíklej. Kámo, vypadám jako Freddy Fazbear. Tak jo, máme Tak. tu ztracený dítě. A my můžeme jít zpátky. Tak jo, máme tu ještě kousek, tak už tam skoro budeme. Kámo. Utíkejte! Dělejte, za ten oheň, pojďte, on tam nemůže. Unhinged. Už je tentokrát to bylo takový varování, ale jestli příště vyjdou v noci mimo svoji bejsku, tak to dopadne špatně. Já jsem tak ráda, že se Představte si, kdyby je tam někdo potkal, kámo. Představte si, jak jdete po tom lese s tím psem a tam vidíte týpka v tom kostýmu, ne? A on. A vy. No nic. Tohle je můj poslední den. Zase potkáváme po dlouhý době, jsi v pohodě úplně. Jsem v pohodě, doufám, že jsi ty v pohodě. Jo, taky, jsem fakt hrozně ráda. Tak. Teď už ale Super dvojka šla spát, protože zítra čeká náročný den. Máme tu další den a já doufám, že dneska zachráníme další děti. Naštěstí ani nepršelo, jak se ti tam den spalo. Buď ticho, ani mi o tom nemluv. Mám pocit, Kámo. že v půlce noci nalez nějaký mravenec do ucha a teď mě to tam bolí, štípe mě to tam, takže příští noc spíš ty tady. No tak to vůbec. My jsme spolu nádherně. Dávej, jdem makat, jdem makat, šup, do práce. Musí se posunout, musí upgrade do bejsku. Jako jo, docela mě bolí nohy. Tak pojď, sedneme si QR na chvilku kód. a pak budeme pokračovat v Jo, a hledání. pak něco musíme najít. Hej, co to tady je? Co to je? Čestka. Našli. Cože? Jsi za bednu? To je nějaký loot. Co? Cože? Mrkev 2 mrkve a pokec klíčenka. Cože? A mrkev, no, máme další jídlo. Jo, to vypadá docela dobře. Taky prsten, Jako hej. vytradovat s Docela pokecem. dobrý. Jo, to je pravda, to bychom mohli. Tak co na Taky to říkáš? prsten. Vypadá to fakt mega dobře. Tak to všechno bereme. Ten tak prsten jo, je dobrý. sáčku a bereme Jo, to. máš pravdu, musíme zkontrolovat oheň. Pojďme. Pokud i vy byste chtěli vlastní OK. merče, tak můžete jít na pokec.cz a tam si merč pořídit. Když bychom tady třeba Jo, našli jo. nějaký loot. Jako hodilo by se Quick to. promíčkos. O něco jsem Počkej. To je ten defense blueprint, to když dáte takhle tak na zem, tak to můžete dát kolem svojí bejsky a budou se tam ti kultisti, snad tam budou kultisti, kámo, a oni se to budou jakože píchat a můžou jakože umřít a vám to může hodně pomoct, že jo. By nám mohlo pomoct.
pomoct. Tohle bychom mohli použít na Deer To Monstra. je dobrý nápad. Ne, Dáme na si to kultisty. Jo, tak jo, pojď. Tohle bude sloužit jako past a my doufáme, že do toho někoho chytíme. Hele, tak to můžeme dát tady na tu farmu. Proč sem zrovna? A proč ne? No tak já Kolem bych to bejsky. radši sem, není to Proč? nejlepší. Tak tady budeme sbírat mrkve a tady neuvidíme, protože se za náma děje. Tak bych to dal sem. No, tak jo, tak to Pojď, můžeme dáme to dát. sem, tak pojď, pořádně to Z roztáhni. Hornbachu? A když půjde někdo odtamtať, tak tady máme past. Přesně. Takže Taká doufám, že to bude past. fungovat. Tak co máš to? Jo, mám. Tak jo, já si myslím, že to je mega dobrý. Jako myslím si, že budeme v bezpečí až. Když někdo půjde, tak se do toho chytí. Hele, já už mám fakt hlad, mám tady No. poslední mrkev. Co kdybych pro ně zašel do zádu? Hele, já bych to fakt neriskovala, šla bych spát a půjdeme zítra. Jdeš zítra. Jo, chci jít spát. Musím dělat polívky. Dobře, no tak jdeme. Tak jo. Tak jo, Nikša právě teďka spí a já jsem se rozhodl, že pro ty mrkve přece jenom půjdu. Tak a jsem tady. Tyjo, nějaký mrkve tady jsou, tak já si je pozbírám. Nějaký Tak, monster, to je mě vzadu. vůbec nezajímá. To tady dneska nehrozí. Tak ještě si vezmu tohle. Slenderman taky. efekt? Cože? Pomoc! Co je? Hej, upřímně, ten jelen v 99 noci mi přijde, že je takový k smíchu, jakoby, že není zas tak OP, no, jako, že kdyby se mnou rozběhl, tak já bych tam díval, já bych tak šel, abych si to ještě sebral ty mrkvičky, ještě bych si snědl, ochutnal bych, které jako lepší, udělal bych si polívku, pak bych šel, no, jako, tady to je trošku silnější očividně. Ty, byl tam Deer Monster. Cože? Jo. Musíš se schovat. Proč jsi tam chodil? Prostě jsem šel sebrat ty mrkve. Ale k čemu? Proč? Protože nic jiného nemáme, máme hlad, chápeš? Pojď jen tam znova. Já tam nejdu. Oni musí mít oheň, ale. Mají to třetí dítě. Já už to fakt nevydržím. Dobrý, tak pojď už, pojď. A večer bych nechodil, to je Já se zbytečný. fakt bojím. Doufám, že tady ten Deer Monster nebude. Což tady prostě bude. Já se Počkej, to není Deer Monster. Tak, dítě. Ztracený dítě. Hej, to nejsou děti. Grown ass man, další takové. Co se stalo? Dělej, pojď. Co se ti stalo? Jsi v pohodě? Dobrý? Pojď s náma. To je Stitch? Do bejsky, pojď. Dobrý? Jsi v pohodě? Jak se mohl zaseknout pod tím kořenem? Tady mi se noha. Kde tady? Tady, Tak. tady. Pojďme, než nás chytne Deer Monster. Pojď rychle. Pojď, tady si sedni. Normálně 2 ze 3 dětí, tak jsou dospělí. Normálně tam byli tak dlouho, že už se stárli. No nic. Tady budeš v bezpečí. Pojď, sedni si. Hlavně v klidu. Sedni si. Sedni si. Tak, rozbil jim postel. Pojď, sedni se. Dobrý. Ty jsi to rozbil. Ono to prasklo. Ty jsi rozbil naší... Kamo, tohle to podle mě je improvizace, to mělo být jako fail záběr, ne? On se úplně směje, ten týpek a říká tam prostě slovo, říkal já nevím, jestli to říká, nevím. Postel. Vždyť to je úplně ohlý. Skoro vůbec není ohlý, prosím tě. To je moje postel. Zničil to. Prostě stěžuješ, prosím tě, však to je blbá postel. Koukni se na to, ale... Tak. To je jedno, já to opravím. Tak jo, tak to zkus, no. Tam sprav mi postel. Hele, počkej. Jo, počkej, hezky, dobrý. A je to jako nový. Pojď, počkej, takhle to chytni. Jako nový, no kámo. Dobrý. No, tak postel jak nová. Dobrý. Já jsem říkal, že skoro to není vůbec. Na to lehneš, že Já se si myslím, spadneš. že ta postel je skoro jako nová. Počkej, kam jdeš? No já postel rozhodně nejdu. Podle mě tam dali novou Ne, tu já tady nebudu desku. spát. Já jsem tam spal včera, Ale ale... mě Jo, to jo. nezajímá. Já jdu Dělej, spát. běž tam. Fakt Nebo ne? nejdu. Jsi fakt strašná. No, já nebudu spát na zemi. 2 noci tady spím. No a co? Je fakt oprus. Jo, určitě někteří z vás ví, že v 99 nocích je iTrader. A to jsem teďka já. Takže půlnoční trader přichází. Stealth trader? Přichází. Chcete něco se mnou vyměnit? Mám tady nějaký věci na vytradění. Tam jsou mrkvé jenom. Já s vámi něco vytradím, hele, máte co nabídnout? Nemáme ten řetízek? Počkej, já mám ten prsten, ne? Prsten řetízek, to se mi líbí. Prsten řetízek to zní jako celkem hodnotný věci, co bych s váma mohl vytradovat. Proč nás ale budíš takhle v noci? Trader může přijít, kdy chce. Mám tady pocket No, řetízek. chodí Můžeme ráno to něco většinou. vyměnit? A já mám pocket prsten. OK, jako to jsou hodnotné věci. Co nám dá? Něco dobrýho, prosím. To bych Co nám mohl dá? vytradovat reálně úplně všechno, co tady v tomhle s tou sáčku. Jak mám strašný hlad. Tak jo, tady To jsou máte. mrkve, kámo, Máte jenom. nějaký jídlo, prosím. Jo, Jo, máme jídlo. Tak. dej mi nějaký, Máte zásoby, co vám vystačí na celý zítřejší den. Hej, to je mega dobrý, moc krát děkujeme. Máme fakt mega hlad, takže jsme mega rádi. Jdeme se najít. A pokud i vy si chcete pořídit mikinu, prsten, řetízek, Tak. mnohem víc, tak nabíhejte na pocket.cz. Tři mrkve, no. Je to nejlepší vánoční dárek. Kolik jídlo. Tak to je mega dobrý. Jako jde vidět, že když má někdo hlad, tak mu chutná i jako samotná mrkev. Jo, jenom chci No. říct, že kdykoliv, kdybyste chtěli, tak tohle challenge můžete opustit a vzdát se 20 000 korun. Ne. To ani neříkej. To ani neříkej. Radši vydržíte s hladem, než abyste to prohráli. OK, tak dobrou noc. Co říkáš na ten trade? Hele, jako jsem ráda, ale jako Napište do komentáře, jestli to byl W nebo L trade. Za mě L, kámo, za prstínek a jako abych to nebral.
Já bych si vzal Strong X nebo revolver nebo něco. Šel v 1 ráno. Jako to bylo trošku divný, no. Ale jako jsme se najedli, neříkám nic. Lepší než nic, no. Tak asi jdem spát, Jdem ne? spát zase. Zítra nás Tak čeká jo. velký den. To ten... Jo, tady to je fakt strašný. Nechtěla bych. Další ráno, já už to tady fakt nedávám, jsem úplně rozlámaný. Ten Teprv den moc byl třetí. fakt strašný, fakt. To už to tady prostě nevydržím. Už se fakt těším domů, ty aspoň ležíš na posteli. No ještě, aby se žil na posteli, teď jsme kvůli tobě málem přišlo o 20 000. Já jsem chtěl aspoň zachránit to poslední dítě. Už se těším domů, je mi zima. Těším se, až si dám nějaký teplý jídlo doma, třeba pizzu. My tady zatím Tak, jíme třeba jenom pizzu. mrkve. No splníme zdravě, tak Tak o což to dipnou, si nestěžuj. Já už to fakt nedávám. To dipne, dívej. Jestli to dítě... Co je? Jsi v pohodě? Zvedni se. Co je? Já už jsem vyčerpaná. Bolí tě něco? Nohy. Jestli to dítě nenajdeme, tak já už to fakt... Bože, Tam je? cože? Poslední dítě. To si tam děláš. Tak, Nemůžeme ztrácet čas. vyhráli, no. Rychle, Pojď s náma. pojď s náma. Konečně jste mě už našli. Konečně. Pojď. Rychle. Jdeme. Půjdeme do pejsky. Takže vy jste se mnou právě přišli, že máte hotovo. Tak kde máte děcka? Pojďte sem. A fakt, že jste našli všechny 4 No tak jo, tak teďka máte všechny 4 děti, tak ještě 97 nocí, kámo, ne, 96 nocí, tak jo, nice, kámo. ztracený děti z 99 Nights v Robloxu. No a tím pádem vyhráváte 20 000 korun. Tak. Je to tam. Hezky, dobrá práce. Dávejte odběr! Hej, jo, docela double video, jakože některé věci tam byly vtipný. Já kdybych to šel točit, tak já jsem udělal taky pár jako IRL videí, který nebyly úplně propracovaný, třeba moje kinomístnost. Každopádně, kdybych to šel točit. Kámo, já bych to, nevím, jestli bych to zvládl. To nevím. Říkám to tady jako, protože jsem se na to jenom koukal, takže se to každý může na to koukat dobře hodnotit, jako v pohodě. Účel to splnilo, má to dobrý views, takže asi W, kámo.